Ubohá stvoření. Jsou zcela zbyteční. Ukaž mi cestu. Zničit, pak vylepšit. Jejich tělíčka jsou tak křehká. Přizpůsob se, nebo zhyň. Cože? Tohle je... Co? Dej to ruku jinam! Poslouchej tohle, co to? Mám důležité... Kvůli tomuhle tě nikdy nikam neberu! Jsem první z mnoha. Kov je dokonalý. S naprostou efektivitou. Analyzuji postup. Přivítej pokrok. Vzdej se své tělesné schránky. Funkčnost stojí nad formou. Vše se brzy změní. Podvol se mé vůli. Ocel dokáže vyspravit všechny tvé nedokonalosti. Mí protivníci by potřebovali vylepšit. Pohltit! Zničit! Hleď! Ryzí síla!